Malaysia Airlines flight MH370 may have been hijacked. Před 10 lety odstartovalo z Kuala Lumpur letadlo, které nikdy nepřistálo. Letadlo, které se stalo nejhledanějším v historii. Letadlo, které dodnes uchovává tajemství 239 lidí. Malaysia Airlines Flight 370. MH370. 10 let od osudné noci, kdy se let MH370 stal symbolem největší letecké záhady v historii. Desperate search is underway. The most difficult search. Pieces of debris that washed ashore in Mozambique. Dnes se vydáme na cestu zpět do března 2014, kdy let MH370 nečekaně zmizel. Prozkoumáme méně či více pravděpodobné teorie, analyzujeme nové důkazy, vyvrátíme konspirace a podíváme se, co některé úřady nechtí, abyste věděli. A major development surrounding the missing Malaysia Airlines flight. We don't know more than 4 years ago. Is an act of terrorism. We're urgently studying the captain's at-home flight simulator. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night, Malaysian 370. Je teplý páteční večer 7. března 2014 a na letišti v Kuala Lumpur se 227 pasažérů postupně odbavuje na let vedoucí z hlavního malajzijského města do Pekingu. Na palubě se o tyto cestující ten večer starala skupina 10 palubních průvodčích a do kokpitu usedl 51-letý kapitán Zahari Ahmed Shah, který pro Malaysia Airlines létal již od roku 1981. Byl také autorizovaný examinátor Ministerstva civilního letectví Malajzie a na tomto letu prováděl poslední fázi traťového výcviku prvního důstojníka. Tím byl Farik Hamid, dohromady měl tento 27-letý pilot nalétáno 2800 hodin a dokončoval přechod na Boeing 777 z Airbusu A330. Za sebou měl na tomto typu necelých 40 hodin. Po letu MH370 měl na Farika čekat závěrečný ověřovací let, po kterém by se stal plnohodnotným prvním důstojníkem Boeingu 777 u společnosti Malaysia Airlines. Kapitán letu se do služby přihlásil ve 22.50 místního času. O 25 minut později se k němu přidal i první důstojník. Společně pak pokračovali přes bezpečnostní kontrolu až do letadla. března 2014 v 0:26 se posádka letu MH370 poprvé ohlašuje řízení letového provozu na stanovišti Delivery a žádá o odletové povolení. Delivery manager 370, good morning. 370, we are ready, requesting flight 340 to Beijing. O minutu později povolení k zahájení letu MH370 posádka dostává. Malaysian 370 is cleared to Beijing via PBOS Alpha Departure, 6000 feet squawk 2157. O analýzu komunikace letové trasy a dalších souvislostí se postará zkušený instruktor a oblastní řídící letového provozu Slavomír Novotný. Když si poslechnu tu komunikaci, tak je tam pár momentů, kdy se jeví docela nestandardní. Na let z Kuala Lumpur do Pekingu byl ten den nasazen Boeing 777-200ER registrace 9 Mike Mike Romeo Oscar, který u Malaysia Airlines létal již 12 let od roku 2002. Perspektivu pilotů nám přiblíží kapitán a instruktor Stanislav Vojtíšek, který na dopravních letadlech nalétal přes 14 000 hodin. Letadla v současné době řídí dvoupilotní posádka, kde se rozdělují role na pilot flying, pilot monitoring, ale znamená to v jednoduchosti to, že jeden pilot je ten, který letadlo řídí, to znamená manuálně řídí letoun a všechny manévry, a ten druhý pilot, což může být jak kapitán, tak i druhý pilot podle toho, jak si ty kompetence na ten daný let rozdělí, tak ten pak dělá obsluhu palubních zařízení, přístrojů a samozřejmě také komunikaci. Mission 370, taxi to Alpha
11 runway 3-2-5 via Standard Hotel Bravo. Alpha 11 Standard Hotel Bravo, Malaysia 370. 36 minut po půlnoci přelaďuje první důstojník rádio na frekvenci věže. Boeing 777 s 227 cestujícími a 12 členy posádky najíždí na vzletovou dráhu 32 pravá a každým okamžikem očekává povolení ke vzletu. Tento moment je posledním, při kterém byl zaznamenán hlas prvního důstojníka. Nadále se složkami řízení letového provozu komunikoval již jen kapitán. Většina společností na ten pohyb po zemi nechává řídit letadlo pouze kapitána, takže proto komunikuje druhý pilot. Byť po vzletu může dojít k tomu, že druhý pilot se stane pilotem letícím, pilot flying, a kapitán bude pilot monitoring. Boeing 777 stoupá po vzletu z letiště v Kuala Lumpur a řídící letového provozu ruší posádce SID, neboli standardní odletovou trasu, a umožňuje letu MH370 pokračovat přímo na navigační bod Igari. Zkrácení odletových a stejně tak i příletových tratí nebo zkrácení na samotné trati letu je vcelku běžný postup. Obzvlášť, když se bavíme o časech, kdy ten Malaysian startoval z Kuala Lumpur, bylo to fakt nad ránem, někdy po půlnoci. V těch momentech není potřeba využívat ty předepsané tratě v takové míře jako během třeba normálních provozních špiček. Když řídící letového provozu vidí, že je tam ta možnost toho zkrácení, tak tuto možnost využívají a posádky s oblibou také přivítají, protože je to pro ně i třeba několika minutové zkrácení letu. Let MH370 přebírá 6 minut po vzletu oblastní řídící Lumpur radar. Dvacet minut po vzletu dosahuje Boeing 777 letové hladiny 350 a kapitán v tento moment oznamuje dosažení výšky řídícímu letového provozu v Kuala Lumpur. To volání o potvrzení, že dostoupal pilot cestovní hladinu, je věc, která může být odlišná kulturou stanoviště, že my tady na to třeba zvyklí nejsme. Setkáváme se s tím, že piloti ať už z Blízkého východu, anebo je teda z té vzdálenější Asie, tohle hlášení provádějí. Tam bych se nedivil tomu, že to je součást praxe. Trochu nečekaně kapitán toto hlášení provede po 6 minutách ještě jednou. To druhé hlášení je to, které svým způsobem tak nějak vystupuje z toho přepisu, nebo když to člověk poslouchá ty záznamy, protože to už běžné není. Především 6 minut už je velmi dlouhá doba, takže po 6 minutách pátrat potom, jestli jsem ve správné hladině, to už si myslím, že je v podstatě velmi pozdě. A minimálně řídící letového provozu by v takové chvíli reagoval dřív. Už je to znakem toho, že dochází k nějakým zmatkům kokpitu. Má to většinou tuhle příčinu. V případě konkrétně tohohle letu, tak
tam to vysvětlení se hledá těžko. Umím si teoreticky představit, že jeden z členů posádky třeba zpochybní tu hladinu a řekne, neměli jsme povolenou hladinu 370, tak se může ujistit, ale tam bych asi předpokládal, že by třeba zazněla nějaká otázka typu confirm maintaining flight level 350, nějaká podobná formulace. Paradoxně to víc upozorní na to, že se něco děje, protože ty řídící to evidentně úplně jako nesledovali. Letadlo v letové hladině 350 se blíží k vietnamskému vzdušnému prostoru. Piloti v kokpitu by měli být připraveni na změnu v řízení vzdušného prostoru. 39 minut po vzletu, v 1 hodinu a 19 minut místního času, se podle předpokladu naposledy ozývá středisko Lumpur Radar. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night. Good night, Malaysian 370. To poslední hlášení je především nestandardní z hlediska předpisu, protože neobsahuje zopakování té frekvence. Podle předpisu měl potvrdit frekvenci, která mu byla přidělená. To znamená, že by měl říct 120.9, good night, Malaysian 370. Tak to se tam neodehrálo. V podstatě ten řídící nemá žádné potvrzení toho, že ten pilot se přeladí na správnou frekvenci. K čemuž vlastně nedošlo, takže je to taková zvláštní souhra náhod. Pilot ví, do které oblasti letí, pilot ví, který bod je výstupem z té dané letové oblasti. A v mnoha případech i vlastně dopředu, když se podívá do mapy, no tak ví, jaká frekvence bude následovat. Tento let mělo převzít řídící středisko Ho Chi Minh. Let MH370 se ovšem na frekvenci 120.9 nikdy neozval. To, že se letadlo nepřeladí na frekvenci, na kterou dostane instrukci, je naprosto běžná věc. Většinou je to tím, že se naladí ta frekvence špatně, ať už vinou toho, že pilot nerozuměl správně, nebo si přednastavil předpokládanou frekvenci, ale ona je nakonec jiná. První krok, který děláme, je, že zkoušíme na tom původním kmitočtu. Pokud tam se neozve, tak pak máme další kroky, jako třeba volání na nouzové frekvenci, kterou by měli mít piloti na příposlech konstantně. Není to samozřejmě žádný zásadní problém, protože ve chvíli, kdy se na té frekvenci nedovolám, zkusím to ještě jednou, tak v tu chvíli se vracím na tu původní frekvenci, kde se zeptám 120.9, je ta správná frekvence, nebo jsme rozuměli špatně. Existuje možnost, že pilot nás slyší, ale my jenom neslyšíme odpověď, takže mu zadáme instrukci k tomu, aby nám palubními systémy indikoval, jestli nás slyší. Snažíme se vyčerpat všechny možné, to znamená třeba letadla v okolí nebo ze stejné společnosti, protože často mývají nějaký svůj systém komunikace. Pokud tohle všechno selže, tak pak se letadlo prohlásí za takzvanou ztrátu spojení a jsou tam další následné kroky. Letadlo, které letí v řízeném vzdušném prostoru, prostě musí být na spojení a pokud není, tak se předpokládá, že má nějaký problém. Nejenže se letadlo neozvalo na frekvenci, na které mělo, ale ve stejný moment doslova zmizelo z obrazovek radarů. V momentě, kdyby nám zmizela přehledová informace a pilot neodpovídal, tak ten kontakt s armádou je v řádu minut, dejme tomu, nebo sekund, protože postupy jsou takové, že ten konkrétní řídící informuje vedoucího směny a ten pak je v kontaktu s armádou, s tím, že oni by pravděpodobně vyslali hotovostní letadla k tomu, aby začali pátrat po tomhle letu na základě té poslední informace o poloze. Od posledního kontaktu řídících letového provozu s letem MH370 uběhne ještě několik hodin, než je Boeing 777 oficiálně označen za ztracený a než se rozběhnou rozsáhlé pátrací akce. Ten postup těch akcí, který nastal, je zahalen spoustou zvláštních kroků, protože mezi tím, než se měl let ohlásit na frekvenci Ho Chi Minh ACC a tím, kdy se někdo z nich začal starat o to, kde máme Malaysian 370, tak bylo asi 20 minut času, kdy se jako nic nedělo. Vinu na tomto zpoždění nese i letecká společnost Malaysia Airlines, která na dotaz od řídících letového provozu, kde se letadlo nachází, bez zaváhání odpověděla, že letí přesně podle plánu.
ty následné kroky byly, že volají operačku Malaysian, která vychází v informacích jako z předpokladů a ne z reálných poloh, takže vlastně volají provozovatele letadla, aby zjistili, kde se nachází letadlo, složky, které by měly spíš vědět, kde se teď ten cíl nachází. Let MH370, který dle původního plánu směřoval z Kuala Lumpur do Pekingu, do své cílové destinace nikdy nedorazil. Poslední kontakt řídících letového provozu s letadlem byl zaznamenán 8. března 2014 v 1 hodinu 19 minut místního času, a to poblíž navigačního bodu Igary nad Jihočínským mořem. With Subang Air Traffic Control at 2:40 a.m. this morning. Rozbíhá se největší a finančně nejnákladnější námořní pátrací akce v historii. Během několika dní se do hledání zapojují téměř všechny okolní státy, desítky lodí a letadel. Pátrání po zmizelém letu začíná v místech, kde byl Boeing 777 s 227 pasažéry a 12 členy posádky na palubě, spatřen na radarech naposledy. V Jihočínském moři se záchranáři ještě s určitou nadějí snaží několik dní pátrat po čemkoliv, co by jen trochu připomínalo trosky letadla. I když jsou objeveny olejové skvrny na hladině a objekt připomínající nouzové dveře či okno letadla, nakonec se nic z těchto nálezů nepotvrzuje a nic nenasvědčuje ani tomu, že Boeing 777 malajských aerolinií skončil v Jihočínském moři. And we have got the report from the chemistry department of Malaysia. They have confirmed that the oil are not from an aircraft. I hned po ztrátě letu MH370 se začínají objevovat různé teorie, proč a kam letadlo zmizelo a kde se nachází. Záhadné zmizení malajsijského dopravního letadla do Pekingu vezlo 239 lidí. Vážně se bere možnost teroristického útoku. Nejméně dvě jména cestujících údajně vedou k Ujgurům. Některé z těchto teorií dnes detailně projdeme a za pomocí vyšetřovacích zpráv od australských a malajsijských úřadů i nových důkazů, které se podařilo nashromáždit za 10 let, si budete moci sami vyhodnotit, jak moc je která z nich pravděpodobná a kde let MH370 nakonec skončil. Tento dokument je postaven na faktech a přestože se v něm budou objevovat teorie, které jsou extrémně nepravděpodobné, tak jen proto, abychom je mohli postupně vyvrátit a abychom se dopátrali nejpravděpodobnějšího scénáře. Boeing 777 je velice oblíbeným typem letadla na dálkové lety u leteckých společností po celém světě. Do ledna 2024 bylo vyrobeno víc jak 1700 kusů v různých verzích. Jak je ale možné nechat zmizet letadlo letící ve výšce téměř 11 km? Kokpit Boeingu 777 byl po několik let domovem kapitána a instruktora Miroslava Srnce. Díky němu se budeme moci dozvědět důležité detaily, které nám pomohou s pochopením letu MH370. Na 777 mám nalítáno něco přes 12 800 hodin. Takhle veliký letadlo, aby zmizelo z radaru, prostě nezmizí z radaru. Z primárního tedy v žádném případě. Zmizet z radaru se dá samozřejmě ve chvíli, kdy to letadlo se dostane mimo dosah radaru, nebo teoreticky může mít ten radar poruchu. Paluba letadla obsahuje vybavení, které samo vysílá informaci o poloze. V momentě, kdy tenhle signál přestane být vysílán, tak nám to letadlo zmizí. Těch důvodů může být spousta, nějaká technická závada, může to být závada i na naší straně, třeba jenom chyba toho odpovídače, samozřejmě to může být i záměrně vypnuto. Odpovídač je jedna malá krabička a je tam poloha off, tím, že úplně vypneš, čili nevysílá tady tyhle informace pro řízení letového provozu, ale to je jenom jeden ze způsobů viditelnosti toho letadla. Moderní dopravní letadla jsou viditelná a lze s nimi komunikovat hned několika způsoby. Tři způsoby komunikace letounů jsou ACARS, který je v příďové části, SATCOM je tady nahoře, někdy tam bývají takové ty bublinky, které jsou vidět, a VHF je tady ze spodu, z antény. Pro komunikaci mezi piloty a řídícími letového provozu se nejčastěji využívá spojení pomocí VHF frekvence.
Řídící letového provozu mohou aktivně volat pilotům a piloti mohou komunikovat se zemí. Dále jsou letadla vybavena odpovídači. Ty jednostranně směrem z letadla na zem vysílají na požádání signál do svého okolí, který je na zemi zachytáván takzvaně sekundárními radary. Takovýto signál může obsahovat například identifikaci letadla, výšku letu, rychlost letadla a další technické parametry. ACARS je dalším systémem, který může fungovat oboustranně a dokáže přenášet velké množství detailních informací o tom, co se aktuálně děje s letadlem. Posádka může přijímat i vysílat různé požadavky, jako je například předpověď počasí, letový plán nebo zprávy od řízení letového provozu. Navíc je dokáže vysílat i přijímat přes rádiové vlny, ale také přes satelitní spojení neboli SATCOM. Přes SATCOM je pak možné například i propojení letadla s okolním světem v podobě palubního internetu pro cestující. To umožňuje komunikaci doslova kohokoliv v letadle s kýmkoliv na zemi. Na zemi zůstává ale ještě jeden základní systém, a to v podobě primárního radaru, který funguje na jednoduchém principu odrazu rádiových vln o letadlo. Tento systém není možné jakýmkoliv způsobem z dopravního letadla ovlivnit nebo odraz natolik eliminovat, aby nebyl zachytitelný. Existuje ještě jeden systém, a to ADS-B. Oproti předchozím způsobům zjišťování a vysílání polohy a dalších dat se jedná o relativní novinku, která se do letectví implementuje v poslední dekádě a funguje na principu spojení letadla se satelity Zemí i ostatními letadly naráz. Několik hodin po zmizení Boeingu 777 z radarů si vyšetřovatelé začínají klást důležitou otázku. Co se vlastně tu noc stalo? Jedna z nejpravděpodobnějších teorií, která je během prvních dnů na stole, se točí kolem technické závady na letadle. A tomu odpovídá i pátrání v Jihočínském moři. Ty závady by nějaký takový být mohly, ale ta reakce toho letadla na to by byla zcela jiná. Pravděpodobně nějaká zásadní destrukce toho letadla. Posádka bude maximálně koncentrovaná na hledání záchrany, to znamená, jak to letadlo třeba ve stavu obtížné ředitelnosti uřídit a už jim nezbývá kapacita na to, aby sdělili do rádia teda tu informaci. To si asi umím představit. Nebylo by to poprvé, kdyby se podobný scénář odehrál. V roce 2009 se let Air France 447 na trase z Rio de Janeiro do Paříže také ztratil z radarů. Jeho následné zřícení do Atlantiku nikdo z cestujících ani posádky bohužel nepřežil. Vyšetřování později ukázalo, že za nehodou stál problém se senzorem rychlosti a následné špatné vyhodnocení situace od posádky. To vše bylo navíc komplikováno nepříznivými klimatickými podmínkami. Mohl podobný osud potkat i Boeing 777 na cestě do Pekingu. Když by tam byla nějaká dekomprese a požár třeba v tom počítačovým BI nebo něco takového, tak je okamžitě emergency descent a toto a klesáš na nejbližší letiště a tak dál. Čili ty závady mohly být nějaký požár, nějaká, když by byla dekomprese, musel klesat, pokud by byl končes, jako při vědomí. Pokud by nebyl, tak by to letadlo letělo tam, kam letělo. Letělo by po té trati. Pokud by vypadl ten navigační systém, tak to drží present heading a wing level. Čili letělo by to rovně někde do té Kambodži. Že tam je zatáčka na ten Vietnam tam, anebo by to bylo po zatáčce, tak by to letělo do Vietnamu, ale. Jednou z nejhorších nočních můr všech pilotů na světě je požár na palubě. Pravděpodobně by musel být intenzivní a musel by být lokalizovaný do míst, kde to letadlo zasahne natolik, aby právě tohle, o čem mluvíme, se projevilo. Tím, že výrobci letadel tohle vědí, tak také primárně ta signalizace, kterou tyhle ty nejcitlivější oblasti letadla jsou vybavené, tak by o tom určitě dali nějak vědět. Mělo by to nějaký průběh, během kterého by ta posádka třeba stihla informovat ATC, že mají nějaký technický problém nebo že to vyhodnocují jako nouzový stav a potřebují se třeba vrátit zpátky na zem obratem i hned. Je možné, že se v kombinaci s dalšími faktory mohl odehrát scénář, který by následně způsobil nemožnost komunikace a zmizení letadla v oblasti. V zásadě, když posádka zjistí, odkud to přichází, co je zdrojem, ať už toho, že to tam někde kouří, doutná, anebo teda vysloveně hoří, tak pak je možno nějakým adekvátním způsobem proti tomu zasáhnout. A pokud jsme schopni se k té věci dostat, no tak pak jako samozřejmě využít třeba zase adekvátní prostředky k uhašení. Všichni členové posádky, včetně stevardů, mají povinný a pravidelný výcvik. Množství technických závad, které by se na letadle mohly během letu vyskytnout, je opravdu velké. Když k tomu přidáme extrémně nepravděpodobné zásahy bleskem, nebo dokonce i zásah meteoritem a konspirační teorie o sestřelení letu MH370,
tak všechny tyto verze by znamenaly masivní poškození letounu a následný pád do moře. Co tam mohlo být jinýho? Výbuch separace motorů, jo, kde prostě ta zatáčka je a autopilot to vypne. Jo, třeba i. Je tam jeho damper, který 777 jako umí letět na jeden motor, na autopilot bez zásahu pilota, ale může být zase shoda okolností, že ta destrukce toho motoru byla nějaká, že něco trefilo směrovku a já nevím co, nebo to zrovna vypadlo a že ten jeho damper nefungoval. Takže tam tohle možnost může být, ale to by začalo zase někam klesat a nějak jinak, ale ne, že by to krásně drželo hladinu. Důkazy, které by vedly k tomuto scénáři, se ani přes rozsáhlé pátrání během prvních dnů nedaří nalézt a rozhořčení příbuzných pasažérů z letu MH370 roste. Nečekané zmizení letu MH370 z radarů by mohlo být způsobeno rychlou destrukcí letadla ještě ve vzduchu, která by mohla být zapříčiněna například výbušninou na palubě. Podobné scénáře, kdy byl letoun takto fatálně poškozen v letové hladině, ovšem ukazují na velké množství trosek, které jsou následně rozesety v široké oblasti místa katastrofy. Jen těžko si lze představit, že by některé z pátracích lodí či letadel ani po několika dnech ze zmizelého letu MH370 vůbec nic nenašli. Thousand square miles of water and seafloor without finding any conclusive evidence of the aircraft. Teorie o zřícení letadla vinou požáru na palubě nebo vinou technické závady dostává 3 dny od zmizení další trhliny. Vyšetřovatelé přichází s nečekaným a pro mnohé šokujícím odhalením. The Royal Malaysian Air Force primary radar data showed that an aircraft did indeed turn back. Last flight that happened at 0215, flight level 295, 200 miles northwest of Penang. Let MH370 byl zachycen několika radary, jak pokračuje v letu západně od navigačního bodu Igary. Lze tam vypozorovat, že to byly primární radary někde letištní, které právě na chvilku ten cíl zachytily a ze závěrečné zprávy víme i to, že se zobrazili na obrazovkách řídících v Kuala Lumpur, kteří si to ale nevšimli. Že se jim tam ten cíl zobrazil na několik minut, pak zase na chvíli zmizel, pak se zase objevil. Tento důkaz mění nejen oblast pátrání do Andamanského moře, ale hlavně přináší zásadní otázku. Jak je možné, že letadlo pokračovalo dál a úplně jiným směrem, než byl let naplánován? Pokud je autopilot funkční a má jako hlavní zdroj toho traťového vedení navigační systém, kde je uložená trať, tak prostě letí po té trati. Autopilot není umělá inteligence, autopilot letí to, co mu zadáte. Aby to zatočilo, samozřejmě autopilot, pokud letí autopilot, tak ti drží ten náklon těch 30 stupňů, jo? Takže ten víc neudělá, to letadlo je takhle konstruovaný. Je pravda, že zase historie nehod a různých vážných incidentů už podobné věci zažila, že posádka si zadala bod v domnění, že zadávají ten správný, udělali tam chybu v označení a to letadlo dosti zásadně zatočilo. A všimnete si toho vlastně buď to tím, že monitorujete teda, kam to letadlo kurzem letí, anebo tím, že najednou máte ten takzvaný direct k tomu bodu, máte prostě třeba 2500 mil. Boeing 777 se na hranicích vzdušného prostoru mezi Malajzií a Vietnamem stočil směrem na západ a let pokračoval přes pevninu až k oblasti Penangu. Letadlo následně změnilo kurz k letovému koridoru N571, který se nachází mezi Malajzií a indonéským ostrovem Sumatra. Trať letových provozních služeb, což je taková dálnice, která je namalovaná ve vzduchu a my třeba v Evropě jsme je už opustili a používáme jiný systém. Po hodině a půl letu, tedy ve stejný moment, kdy Boeing 777 letí severozápadně od Penangu, si řídící letového provozu v Ho Chi Minhu a Kuala Lumpur stále myslí, že let MH370 pokračuje podle letového plánu. A to především kvůli špatné informaci z operačního střediska Malaysia Airlines.
let MH370 hodinu poté, co zmizel z radarů, stále nikdo nepovažuje za ztracený. Každá země si hlídá vzdušní prostor nějakým způsobem. Ten úplně nejjednodušší je vyslat stíhačky do místa, kde předpokládáme, že se nachází ten cíl podle toho, co vidíme na těch primárních radarech. V momentě, kdyby k aktivaci těchto postupů došlo výrazně dřív, tak si umím představit, že startovala hotovostní letadla s vojenským základem, ať už Malajzie nebo Singapuru, a snažila by se ten cíl najít sice v noci, pokud předpokládáme, že třeba ani nesvítí, by to nemuselo být nejjednodušší. Zároveň věřím, že moderní stíhací letouny mají lepší metody vyhledávání cílů, než jenom, že by hledali blikající světílka. Co jiného by mohlo způsobit takto drastické vychýlení z kurzu a pokračování letu, když ne technická závada? Jedna z dalších teorií, která se začíná šířit, je zásah třetí osoby, bez toho, aniž by měla přístup do kokpitu. A to přes technické zázemí na spodní palubě letadla. Je to prostor v podstatě, kde je, řekl bych, jako elektronické srdce toho letadla. Je to prostor, kam normálně běžně posádka vůbec nevstupuje, a za letu už vůbec ne. Za kokpitem jsou dva záchody, pak je tam first class nebo business class galley podle konfigurace. A v podlaze je díra zakrytá kobercem, ten musím oddělat dekl, žebřík a slezu do toho, prostě já tam všichni tě vidí. Je to spíš teda místo, se kterým pracují třeba technici, když se odstraňuje nějaká závada, ale v principu je to závada, která se řeší na zemi. Vejdeš tam, je tam podlaha a můžeš se tam jenom otáček a všude kolem tebe jsou nějaký takový typ počítače, který vytahuješ s dvouma madlama a tak dál. No, prostě jenom sama elektronika a nic víc. Co ten cestující, který by tam vlez nebo někdo? Pilot tam určitě nevlez, aby mohl letadlo ovládat. Ten sedí v kokpitu a ten ho ovládá sám. Ty nedovedu představit. Jako. Je to normálně místo, kde všichni vidí. Osobně myslím, že je to málo pravděpodobné. S každým dnem, kdy se nedaří objevit příčinu zmizení letadla ani samotný stroj, vyplouvají na povrch různé méně či více relevantní informace, které se vyšetřovatelé snaží propojit s letem MH370. Jednou takovou stopou je vyžádání kontroly a servisu kyslíkových lahví den před zmizením letadla. Nemohl být let MH370 ovlivněn tímto servisním zásahem. Jeden z předletových úkonů je kontrola, jestli ty kyslíkové lahve jsou otevřené. V historii bychom zase našli případ, kdy posádka sice masky použila, nicméně kyslíkové bomby byly uzavřené. V tu chvíli je ta maska samozřejmě k ničemu a život vám nezachrání. Tuším, že 14 hodin je pro dva piloty a dvojnásobek pro jednoho, když je tam. Že jo? Čili je to na celou dobu letu toho letadla. V těch nadmořských výškách 12 000 metrů a podobně, ve kterých se běžně létá, je ta doba, po kterou bez kyslíku vydržíte, opravdu velmi krátká. Tam se bavíme řádově o 30, maximálně 45 vteřinách. A proto musíte tu masku použít okamžitě. Mozek se nedokrvuje a ty si myslíš, že funguješ normálně a zeptám se tě, kolik je 1-1 a nevíš odpověď. Jo? Prostě ten člověk jedná a nepozná, že se něco děje, až prostě padne, že jo? Helios. Opět by to nebylo poprvé, co by se stala podobná nehoda. Posádka letu Boeingu 737-300 na letu Helios 522, směřující z kyperské Larnaky do Prahy s mezipřistání v Aténách, upadla do bezvědomí z důvodu chybně nastaveného přetlakového systému letadla. Následně došlo k vyčerpání zásob paliva a letoun se 115 cestujícími a 6 členy posádky se nekontrolovaně zřítil do kopcovitého terénu nedaleko vesnice Gramatiko v Řecku. Vyšetřovatelé jsou v prvních dnech téměř bezradní a chytají se každého sebemenšího důkazu. Jeden z nich přichází nečekaně, a to od komunikační společnosti Telco. Telefon prvního důstojníka se na několik málo vteřin přihlásil do sítě. S nevypnutým telefonem každý pilot jednou, dvakrát za život, možná i víckrát letěl, už prostě proto, že na to buď to zapomněl, anebo se to fyzické vypnutí nezdařilo a telefon se znovu zapnul. Myslím si, že tohle zažil asi každý. Lidi mají svoje mobily, které v různých
situacích můžou i v těchto výškách se někdy přihlásit k síti nebo tak. Je to nepravděpodobný, ale jestli děláš nějakou ustálenou zatáčku kolem něčeho placatou a to letadlo se vůči tomu zdroji nepohybuje nějak rychle, že prostě je stále ve stejné vzdálenosti a tak se někdy ty mobily připnou i v těchto výškách. A přesně to se podle vyšetřovatelů stalo i v tomto případě. Díky velké shodě okolností v podobě změny kurzu v místě, které bylo pokryto mobilním signálem a pozici letadla vůči vysílači v Bandar Baru Farling Penang, došlo k přihlášení telefonu do sítě. Z telefonu ovšem nebyla odeslána žádná data a ani nebyl podniknut žádný hovor. Na co se ovšem nikdy nenašla odpověď, je důvod, proč se do sítě přihlásil pouze telefon prvního důstojníka a proč se tak nestalo u někoho z 227 cestujících v zadní kabině. Po zjištění, že letoun Malaysia Airlines zachytili radary nad pevninou mezi Indonésií a Malajzií, je připojení telefonu prvního důstojníka do sítě v oblasti Penangu dalším ověřeným a nezvratným důkazem, díky kterému mohlo pátrání po MH370 pokračovat. There are currently 57 ships and 48 aircraft in the search. 13 countries are now involved. Pozornost se po 7 dnech od záhadného zmizení ovšem obrací na další a ještě více šokující důkaz, který daleko předčil cokoliv, co bylo zveřejněno předtím. Based on the new analysis, Inmarsat and the AAIB have concluded light MH370 ended in the southern Indian Ocean. Data od společnosti Inmarsat jsou klíčová, a to i přes skutečnost, že nikdy dříve nebyla k pátrání po zmizelém letadle využita. Co více, poskytnutá data z tohoto systému ani neobsahují žádné lokalizační informace, které by pomohly k rychlému nalezení letounu. Satelity společnosti Inmarsat jsou v letectví standardně využívány pro přenos dat z letadel, a to od zasílání zpráv o stavu stroje technikům přes příjem real-time informací pro optimalizování letu až po poskytování internetu cestujícím během letu. Po odpojení Satcomu ovšem žádná tato funkce nebyla dostupná. Systém i přesto několik informací o stavu vysílá vždy. Satelit vzdálený od povrchu Země přes 35 000 km přijímá z letadla minimálně každou hodinu informaci o stavu spojení. Od posledního kontaktu na primárním radaru severně od Sumatry bylo navázáno se satelitem celkem 7 spojení. Díky matematickým výpočtům byly stanoveny dvě nejpravděpodobnější lokality, kde letadlo mohlo skončit. Jedna z nich je v oblasti Indického oceánu, ta druhá se nachází v Kazachstánu. Poslední zaznamenaný kontakt se satelitem proběhl v 8 hodin a 19 minut místního času. Co se týká důvěryhodnosti dat Inmarsatu, po tom, co primární radary už nezachytily žádnou stopu a vlastně jediná informace, kterou máme, tak jsou ty takzvané pingy z toho satelitního systému, tak tváří se jako důvěryhodně, nevidím důvod, proč je zpochybňovat. Letadlo podle dat Inmarsatu pokračovalo v letu od posledního známého bodu zaznamenaného vojenským radarem dalších 6 hodin. Satelitní data po detailních analýzách potvrzují, že let musel být minimálně několik hodin aktivně pilotovaný a předpoklad, že by se jednalo o technickou závadu či jiné pochybení, je téměř vyloučen. Myslím si, že by to mohl být nějaký záměr, ať už teda teroristický pokus o únos toho letadla, anebo tedy nějaká aktivita někoho z členů posádky, kteří se na to dopředu připravili. Únos je od tohoto okamžiku vyšetřování tou nejpravděpodobnější teorií. Pokud tohle si představíme, že by se reálně stalo, tak je to velmi vysoká, sofistikovaná, až bych řekl profesionální znalost, protože jedna věc je řízení letadla, ale druhá věc jsou ty další navazující věci. I ta následná akce otočení úplně do jiného směru, než kde to letadlo by bylo očekáváno, tak svědčí o tom, že tam patrně byl zásah někoho znalého, čili předpokládáme člena posádky. Mezi nejznámější únosy letadel patří let Ethiopian Airlines 961, který má s letem MH370 možná mnohem více společného, než jsme si ochotni dnes připustit. Únosci Boeingu 767 na lince z Addis Abeba do Nairobi se pokusili donutit posádku k přesměrování letu, a to do Austrálie.
Na tak dlouhou cestu ovšem letadlo nemělo palivo. S Boeingem 767 a únosci za zády se kapitán Abate pokusil nouzově přistát na hladině oceánu nedaleko pobřeží Komorských ostrovů. září 2001 využili únosci letadla k teroristickým činům ve Spojených státech amerických. Air France let 139, který byl i s cestujícími unesen do Entebbe, zase posloužil k vyjednávání o propuštění vězněných palestinských bojovníků. Ať už to byly více či méně zdařilé únosy, tak vždy měli svůj cíl. Pokud bychom mluvili o únosu nebo o nějakém terorismu, obvykle chtějí nějakou odezvu, chtějí tím na něco ukázat, chtějí prostě šokovat, děsit. Únosci by někam letěli, že jo? Někam by se potřebovali dostat a dát nám nějakou message, použít lidi jako rukojmí a vyjednávat, že? Nebo něco takového. V případě pokusu o únos letadla je posádka připravená, vycvičená, je to pravidelná součást všech opakovacích školení a ten výcvik, troufám si tvrdit, nikdo nebere na lehkou váhu. No tak ten únos se může umět lítat s letadlem, že jo? To všechno jde. Musel by se nějak dostat do toho kokpitu, že jo, nejdřív. Ono řízení moderních dopravních letadel je velmi intuitivní a vlastně pokud se člověk zorientuje v rozmístění ovladačů, v rozmístění přístrojů, tak si myslím, že není v zásadě až tak nereálné se v těch základních módech naučit to letadlo kontrolovat. Neříkám třeba manuálně řídit, ale s využitím autopilota to možné je. Únosci 9-11 si udělali pilotní výcvik, jo? Čili jako uměli letět ne s takovým letadlem, ale prostě aspoň věděli, co to je řízená oblast letecká, kde se dá, tam prostě ty mapy nejsou tajný nikde, dostaneš z internetu ty mapy. Jo? A pokud by chtěl provádět nějaké zásahy právě třeba do té řídící elektroniky, tak to už je velice sofistikovaná a hluboká znalost. Za předpokladu, že by se únosce dokázal vypořádat se všemi obtížemi a nakonec usedl do kokpitu a přinutil posádku ke spolupráci, kam by mohla vést jeho cesta? Ať už více či méně pravděpodobné teorie hovoří o třech místech, kam by letadlo mohlo letět. Na Vánoční ostrov, který leží jižně od Indonésie, na vojenskou základnu Diego Garcia, která se nachází uprostřed Indického oceánu, a jedna teorie hovoří dokonce o možném přistání na kosmodromu Baikonur. A proč zrovna Baikonur? Tento starý ruský kosmodrom na území Kazachstánu totiž leží na 7. oblouku, tedy se nachází v doletové vzdálenosti zmizelého letu MH370. Teorii o přistání na Baikonuru podpořily i satelitní snímky, které poukazují na podezřelou aktivitu v období zmizení letadla, která byla odhalena satelitními snímky. Přes oceán a směrem nahoru na Kazachstán, přes Himaláje a tak dále. Čili tam všude seš nad pevninou. Ten vzdušný prostor je řízený, je pod kontrolou. Konkrétně, když zmíníme Indii, to je země, kde je sice velice hustý provoz, ale současně také si velice ostražitě svůj vzdušný prostor chrání. A každý, kdo do něj vstoupí, tak musí požádat předem o identifikaci a o schválení toho vstupu. Takže představa, že tam vletí letadlo, byť třeba bez identifikace, ale je na tom primárním radaru identifikováno jako cíl a nikdo by se ho nevšímal a nechal by ho přeletět dál, to se mi zdá téměř vyloučené. Dalo by se hledat a tak dál, ale prostě tady přes ty státy, které letí, že to území, kde to je, si myslím, že by ho prostě sestřelili. Ani po 10 letech se neobjevil jediný důkaz, který by pohyb letadla v některém ze vzdušných prostorů, které jsou mezi Malajzí a Kazachstánem, potvrzoval. Je tak těžké si představit, že by se zrovna podvozek Boeingu 777 kdy dotkl obří přistávací dráhy na kosmodromu Baikonur. Když půjdeme ještě do většího detailu, tak i kdyby se přistání uprostřed kazachské stepy odehrálo ještě před svítáním, tak je velká pravděpodobnost, že by tento letoun někdo spatřil. Komplex Baikonur je stále velice aktivním místem, kde jsou zaměstnány stovky lidí z nedalekého města. Letiště se aktivně využívá pro transport satelitů, které se zde vypouští na oběžnou dráhu. A i když je zabezpečení místa velice špatné, tak by do tohoto scénáře museli být zataženi i zaměstnanci kosmodromu. My jsme tam byli, ale letadlo jsme nenašli.
přelet poloviny kontinentu bez toho, aniž by malajsijský Boeing 777 nebyl zachycen ani jedním z desítek radarů, je extrémně nepravděpodobný. Americká vojenská základna Diego Garcia uprostřed Indického oceánu byla na začátku slibnou teorií. Jedná se o letiště, které má pro takto velké letadlo dostatečné zázemí, a to včetně paliva na případné dotankování a pokračování v letu. Po zveřejnění dat Inmarsatem bylo ovšem velice rychle jasné, že letoun se v této oblasti nemohl ani vzdáleně nikdy pohybovat. Pokud by se do kokpitu dostala osoba, která by donutila piloty odpojit letadlo od okolního světa a zároveň věděla, jak se vyhnout civilním a vojenským radarům. U takové osoby lze předpokládat, že měla již od začátku plán, co s letadlem a posádkou chce udělat a kam chce s Boeingem 77 doletět nebo kde chce přistát. Z tohoto pohledu se jako jediná teoreticky proveditelná možnost ukazuje přistání na Vánočním ostrově. Nejenže se tento ostrov nachází v blízkosti sedmého oblouku, který byl definován Inmarsatem, ale také se zde nachází dráha 2100 metrů dlouhá a 45 metrů široká. Tato teorie byla v roce 2018 velice podrobně zpracována skupinou Caption. Ano, uměl bych si teoreticky v té rovině spekulací představit, že si únosce vymyslí nějaký takovýhle plán a nezrealizuje ho jenom proto, že třeba jim prostě nevystačí palivo. I to možné je. Podle zkoumání se měl pilotovaný let po překonání posledního radaru severně od Sumatry stočit na jih a v dostatečné vzdálenosti pak pokračovat podél ostrova, aby nebyl let zachycen radary, ale zároveň i dostatečně blízko na to, aby letadlu vystačilo palivo k dosažení Vánočního ostrova. Boeing malajsijských aerolinií ovšem na letiště Christmas Island International nikdy nedoletěl. Podle jedné z teorií se únosce dostal velice blízko, ale před finální otočkou k ostrovu a přepočítání paliva si uvědomil, že na letiště už mu palivo stačit nebude. A na poslední chvíli změnil plán a Boeing 777 i se všemi na palubě pohřbil do hlubin Indického oceánu. Když to zjednoduším, tak se musí kalkulovat palivo pro pojíždění, stoupání do hladiny, vzlet a stoupání, let v hladině, klesání, přiblížení a pak jsou tam nějaké další zálohy. A navigační oddělení každé letecké společnosti vypočítává díky zase softwarům, které na to dneska se běžně využívají, tak vypočítává vlastně palivo, které na ten let bude jako takzvané minimální palivo potřeba. A pak je ještě otázka, že si může kapitán letadla rozhodnout o vlastně extra palivu, které si bere, protože ví, že třeba v dané oblasti se to počasí opravdu vyvíjí většinou velice dramaticky a rychle. To už je někdy právě ta kapitánská zkušenost. Také můžeme říct, že třeba se mu to nepovedlo, že třeba ten záměr měl původně jiný a ten se vymkl kontrole. To zase jsou všechno spekulace, o kterých můžeme asi dál a dál mluvit, ale dokud letadlo nenajdem, tak těžko soudit. Teorie únosu MH370 na Vánoční ostrov postrádá logické vysvětlení. Mohli se piloti v kokpitu Boeingu 777 po dobu celého letu snažit oklamat únosce se záměrem přistát s letadlem na tomto ostrově? Nevšimnul by si únosce, který od začátku věděl detailní informace o letadle, o radarech na trase a o tom, jak funguje komunikace se zemí, že se neletí podle jeho plánu? Pokud byl Vánoční ostrov cílem, kde mělo dojít k nějakému vyjednávání nebo politickému nátlaku, tak proč by se únosce pod tento akt nechtěl jakkoliv podepsat a na poslední chvíli se rozhodl zmizet v hlubinách, kde by ho pravděpodobně nikdy nikdo nenašel? Tato teorie vzbuzuje mnohem více otázek, než na které pravděpodobně odpovídá. Důkazy, mezi které patří zachycení letadla primárními radary, připojení telefonu prvního důstojníka k síti a data zveřejněná společností Inmarsat, nedokáží do teorie únosu třetí osobou a přistání na diverzním letišti vnést žádné další světlo. V tento moment je potřeba si položit ještě jednu důležitou otázku. Kdo by dokázal odpojit letadlo od veškerého spojení s okolním světem a následně by dokázal letět s letadlem tak, aby byla co nejmenší pravděpodobnost jakéhokoliv odhalení a potom všem, co se dostane z dosahu radarů, by uměl opět zprovoznit důležité systémy pro další několikahodinový let a navíc má od první minuty neomezený přístup do kokpitu letadla.
Co když byl únosce zároveň i člen posádky, která byla na letu MH370? Myslím si, že pro nás jako piloty je to vlastně až bolestná představa vůbec připustit variantu, že by někdo z létajících, někdo z členů ať už kokpitu a nebo palubního personálu se k něčemu takovému uchýlil. Já jsem dělal v tu dobu v Emirates, tu 777 jsem lítal. Lítal jsem to i s Malajcema a říkali, že neví a nechápou to nebyla možnost z nich dostat, ano, dobře, unesl to ten, udělal to, nebo takhle asi. Prostě oni se tomu vyhýbali úplně vědomně nějak, čili z nich bylo těžké něco dostat. Poměrně nedávná minulost ukazuje na to, že může třeba i v důsledku nějakých psychických potíží nebo nějakých sebevražedných pokusů k něčemu podobnému dojít. Já osobně s odstupem 10 let, s informacemi, které člověk třeba načetl v závěrečné zprávě, se na teorii, že se na zmizení toho letu podílel někdo z členů posádky, dívám jako na to nejpravděpodobnější. 53-letý kapitán letu Zahari Ahmed Shah byl extrémně zkušeným pilotem Malaysia Airlines. Na typu letadla Boeing 777 měl nalétáno 8659 hodin. Celkem za svou kariéru, kterou započal v roce 1981, již odlétal úctyhodných 18 423 hodin. 27-letý první důstojník Farik Hamid byl oproti kapitánovi na začátku kariéry, a to především v kokpitu Boeingu 777, ve kterém měl nalétáno pouze 39 hodin. Na tento typ letadla přecházel první důstojník z Airbusu A330, na kterém dříve u Malaysia Airlines létal. O kabinu se pak staral velice zkušený tým, který měl ten den dohromady 10 členů. I ten nejméně zkušený z nich měl za sebou 13 let dlouhou kariéru u aerolinek. A tím nejzkušenějším byl steward, který pro Malaysia Airlines pracoval už 35 let. Nabízí se ta varianta, že to bylo připravený, že prostě promyšlený do detailů a prostě věděl přesně v každý moment, co má dělat, jestli teda to unesl ten kapitán nebo druhý pilot, oba měli stejnou šanci. Ta pravděpodobnost, že by to mohl provést kdokoliv jiný než kapitán, je podle mě velmi nízká. Vzhledem k tomu, těm zkušenostem toho co-pilota, nemyslím si, že on by byl ten, který by to řídil. Kapitán Zahari se během několika týdnů stal hlavním podezřelým. Jeden z nepřímých důkazů poukazující na jeho zapojení do zmizení letu MH370 se podařilo najít přímo u něj doma. Zahari byl znám tím, že měl létání nejen jako práci, ale také jako koníček, a proto si doma sestavil i vlastní letecký simulátor. Máme všichni tendenci vidět jako viníka kapitána, protože v jeho simulátoru našli podobnou trať nebo podobné body. To ještě pořád není úplně jasný důkaz toho, že to tak bylo. Může být, že na záchod si odešel on a druhý pilot se zmocnil letadla. Malajzijské úřady ve spolupráci s FBI dokázali objevit na discích jeho počítače několik smazaných letů, které na simulátoru zkoušel, a překvapivě byly až děsivě podobné tomu, co na světlo světa přinesla data z Inmarsatu. Ten kapitán se vědomě na něco takového připravoval už z těch důkazů, co bylo nalezeno u něho doma, ten simulátor, co měl svůj udělaný, tak tady tuhle trať si prolítával, pak to vymazal. Pokud připustíme, že se únoscem stal opravdu kapitán letu, celý průběh musel být ještě o něco děsivější, než jsme si do této chvíle dokázali představit. Na to musíš být perfektně připravený. Jako připravit se, vědět o těch systémech, pozjišťovat si, kudy letět, co můžeš očekávat a tak dál. No a jakým způsobem to provést, protože v tom letadle nejsi sám, je tam s tobou 300 cestujících a druhý pilot minimálně, že jo? Čili buď bude v tom, jako nějak se bude účastnit, nebo ho musíš nějak eliminovat. A to není tak jednoduché tohle připravit. Března 2014 se vyskytly ideální okolnosti k tomu, aby jeho téměř dokonalý zločin byl proveden. Co se tedy nejpravděpodobněji odehrálo na palubě a co nám přináší nové důkazy? 7. března 2014 ve 22:50 místního času se kapitán Zahari přihlásil do služby. Na sedadlo prvního důstojníka usedl pilot, který byl na Boeingu 777 úplný nováčkem. První důstojník byl na letu MH370 pilotem letícím a kapitán měl na starosti monitorování letu a komunikaci s řízením letového provozu. Good morning, Octavo.
V 0.40 místního času dostala posádka letadla povolení ke vzletu z Kuala Lumpur. Od tohoto okamžiku měl kapitán pouhých 39 minut na to, aby se vypořádal s prvním důstojníkem v kokpitu a mohl tak začít ovládat letadlo tak, jak si dopředu naplánoval. Za celých 10 let se neobjevil jediný důkaz, který by naznačoval, že by do tohoto únosu mohl být zapojen první důstojník. Pro kapitána byl právě on pravděpodobně jedinou zásadní překážkou na palubě, kterou musel nějakým trikem překonat. V 1:19 v noci už první důstojník není pro kapitána překážkou, a tak kapitán začíná s realizací do té doby nepředstavitelného plánu. Kdyby ty si měl nechat takhle zmizet letadlo, co by si musel udělat? Vlastně co je potřeba v tom letadle vypnout nebo přepnout? No, je to hodně teda. Jako piloti jsou cvičení na tohle letadlo, školení a do všech systémů se takhle důkladně nejde. Že jo? Po odhlášení z frekvence Lumpur radar vypíná odpovídač, satelitní komunikaci a další systémy letadla. Já bych vypnul SATCOM, který mě napájí nebo vysílá signály z ICARSu, který komunikuje s leteckou společností a s výrobcem stále, tak musím vypnout generátory. Jsou to čtyři vypínače, kterýma vypnu, ale tím pádem veškeré systémy toho letounu nejsou dobíjeny, že jo? Nejsou, čili to letadlo vydrží letět něco přes hodinu na to a pak se mě začnou naskakovat nějaký checklisty jako equipment, cooling a tak dále a musím něco udělat nebo musím do půl hodiny sednout a zmizí. Zmizí mě z černé mě obrazovky a nevidím vůbec nic. Těmito čtyřmi tlačítky nechal pilot zmizet letadlo ze sekundárních radarů a znemožnil na nějakou dobu jakýkoliv možný kontakt se zemí. Navíc je na hranici několika vzdušných prostorů, kde dochází k selhání složek řízení letového provozu, kterým trvá dlouhé desítky minut, než si vůbec všimnou, že se jim ztratilo letadlo. Únosce díky tomu dostává nečekaně dlouhý náskok před složkami, které by ho měly hledat. Ten výběr nebyl náhodný, protože to místo, v kterém došlo k přerušení kontaktu, k vypnutí systému, tak se zdá jako velmi vhodné a musel by ho vybrat někdo známý toho vzdušného prostoru. A konkrétně ještě navíc tohle byla zóna, která byla delegována tomu malajzijskému řízení letového provozu od Singapuru. Nad jehož vzdušným prostorem k tomu došlo. Během této doby, než řídícím letového provozu a Malaysia Airlines dojde, že něco není v pořádku, dokáže kapitán s letadlem uletět značnou vzdálenost. Po posledním kontaktu v bodě Igari stáčí letadlo západně a přelétá přes vnitrozemí podél hranice s Tajskem a směřuje na Penang. Co já jsem se dostal k informacím, tak tam to bylo docela drastická zatáčka. Pokud to on měl naplánovaný, tak on musel je nějak přimět k tomu, že začíná dekomprese a něco. I toho co-pilota, pokud se zbavil, tak aby se někam sednul, aby získal čas. Pokud to měl nachystaný, že bude simulovat něco, aby ty cestující věděli, že se něco děje, tak to měl takhle vymyšlený takhle. Velkou otázkou od začátku je, co se během letu dělo s cestujícími a posádkou v kabině letadla. Dodnes neexistuje jediné vodítko, které by nám napovědělo, co pasažéři letu MH370 zažívali a zda o tom, že bylo letadlo uneseno, vůbec věděli. No takže asi to, co pravděpodobně udělal, že udělal dekompresi nebo otevřel ty outlovy s tím, že vyrovnal tlak okolního vzduchu s tlakem v kabině, čili udělal dekompresi takovou, vypadnou kyslíky a za půl hodiny ví, že to nikdo nepřežije. Ty lidi, ta posádka, že jo, všichni nějak reagují a ví, že se něco děje a poznají, že to je nějaký nestandardní situace, že je třeba jednat. Že jo. Teorie o dekompresi je jednou z několika možných. Nemůžeme ale vyloučit, že cestující byli přivědomí až do posledních okamžiků, než letadlo dopadlo do oceánu. Komunikoval únosce s posádkou a cestujícími pod záminkou nějaké technické závady na letadle?
Informoval je o plánu někde přistát nebo je nechal žít v nevědomí. Zahárí si také musel být moc dobře vědom, že oblast, přes kterou letěl, byla pokryta vojenskými radary a kdykoliv v průběhu letu se na jeho křídlech mohly objevit vojenské stíhací letouny, které by mu jeho plán mohly zkomplikovat. Samozřejmě armáda má k dispozici i nějaké své přehledové systémy nebo i radary, které jim umožňují monitorování těch cílů. Existují pořád ještě primární radary i teď jako v civilní složce, takže pokud to letadlo ještě někde letí, tak se dá zachytit. A Malajci prostě nezareagovali, armáda nezareagovala tak, jak má, že prostě primární cíl, že jim tam letí 300 tun luftem někde, že jo, který prostě vidíš, to, ten plech tam je, že jo, tak ten na těch radarech je, neudělali nic. Nevěděli, co to je, prostě ono to neukazuje na tom radaru, co to je, ale oni ví přesně, co kde lítá. Aby riziko odhalení pilot minimalizoval, tak se na chvíli vrací do standardního letového koridoru a několik minut se chová jako kterékoliv jiné letadlo v okolí. Mohlo to zabánět nějakým pokusem o zmatení, pokud by byly monitorováni nějakým primárním radarem, třeba vojenským. Má to ale jeden háček. Jakákoliv posádka letadla v okolí v tento moment let MH370 na svých obrazovkách nevidí. A to ani přes protikolizní systém TCAS. TCAS systém tak má i mod, kdy nejenže upozorňuje na letadlo, které se blíží a potenciálně by tam hrozila srážka, ale má i mod, který se jmenuje Resolution Advisory a to je vlastně aktivní výzva pro pilota, co má dělat, aby se tomu koliznímu provozu vyhnul. TCAS ovšem pracuje pouze pokud je v letadle zapnutý odpovídač. Ten ale v Boeingu 777 9 Mike Mike Romeo Oscar byl v ten okamžik vypnutý. V momentě, kdy má vypnutý odpovídač v noci, je podle mě letadlo neviditelné pro jakýkoliv okolní provoz, takže i pro ta dvě letadla, která se nacházela na té zmiňované trati. Jelikož se kapitán dostal na letovou trasu N571, která byla velice často využívána, tak bylo nutné se vyhnout jakémukoliv riziku případného střetu s jiným letadlem. V okolí letu MH370 se v ten okamžik pohybovaly hned dva další stroje. Jeden letoun letěl proti vnější letové hladině a druhý byl na stejné trase za malajzijským Boeingem 777. Dosti obvyklé v těchto oblastech je, že se letá prostě po těch tratích, to jsou takové v podstatě vzdušné silnice a tam se ta letadla za sebe řadí s nějakým minimálním bezpečným rozestupem a pochopitelně i vertikálně, to znamená v rozdílných výškách. Zahárí měl tak i předem připravený manévr, díky kterému bylo možné se případnému nebezpečí nejen kolize, ale také odhalení vyhnout. Teorií, proč nastavil ten offset, co by mohlo být tím důvodem, je asi vícero. Jedna z nich by mohla být, že nechtěl být spatřen, že chtěl jako zvýšit pravděpodobnost, že nebude nikým viděn, když nebude přímo na té trati. A druhá by byla i nějaká ohleduplnost vůči tomu okolnímu provozu, který se tam nacházel. Vybočil tak několik mil mimo letový koridor N571. Sklesal, zpomalil a následně severně od Sumatry provedl změnu kurzu na jih do Indického oceánu. Třeba tenhle manévr značí, že to letadlo někdo řídil, že měl nějakou promyšlenou taktiku nebo nějaký schéma, že by tohle asi nebyl úplně náhodný manévr. Neřízené letadlo by se takhle nechovalo. Čili on měl všechno povypínaný, aby mu to a potřeboval už opět zapnout ty generátory, aby mohl letět dál. Takže mu to vycházelo, že se dostane nějak těm 250 milím ty vzdálenosti, kde ten lankavý radar dostřelí, jo, tak tam to mohli zapnout. Od odpojení generátorů uběhla už víc jak hodina a únosce musí obnovit přísun elektrické energie do letadla. Pokud by se tak nestalo, tak by se elektronika pod kokpitem začala přehřívat a většina systémů, které běžely na baterie, by se postupně vypnula úplně. Tím, že byla dodávka elektrické energie obnovena, ovšem neznamenalo automatické spojení letadla s okolním světem. Jak odpovídač, tak SATCOM nechal pilot i nadále odpojené. S čím ale únosce nepočítal, bylo obnovení základního satelitního spojení s Inmarsatem. Přesně v tento moment, kdy byly generátory opět zapnuty, přišla do systému provozovatele této služby informace, která oznamovala, že přesně ve 2 hodiny a 25 místního času bylo zařízení v letadle opět spuštěno. Pro tento klíčový moment neexistuje jiné vysvětlení než právě toto. Kdybychom neměli data z Inmarsatu, kdybychom neměli záznamy těch simulátorových
cvičení, které si projížděl pilot, tak hledání by bylo ještě o něco těžší. Na druhou stranu stejně zatím bez úspěchu. Co bychom věděli a kde bychom vlastně se nacházeli? No, věděli bychom jeho poslední polohu severně Indonésie, že jo. To je všechno. A co bylo potom? Kolik kurzů mohl letět? Ten obrázek by byl možná ještě o trochu zamotanější. Kapitán Zahari ovšem udělal jednu zásadní chybu. Nedokázal smazat data o svých letech na simulátoru, který měl doma. Jedná se tak o zásadní nepřímý důkaz, který svědčí proti němu. O čem pravděpodobně ani nevěděl a co se pro vyšetřování stalo klíčové, byl Inmarsat. Tato data, která následně vedla až ke zjištění, že letadlo po posledním kontaktu s radarem pokračovalo dalších 6 hodin na jih do Indického oceánu, byla klíčová. Kromě Inmarsatu tady byla ještě jedna věc, která by dokázala pilota z jeho činů usvědčit. Bylo tak uděláno vše proto, aby se tento důkaz nikdy nenašel. Cockpit voice recorder vypneš jednoduše, jo, to je, ale ten se stejně za půl hodiny přemaže, takže tam by to nebylo. Ten záznam z toho by tam nebyl. Tam by bylo to poslední, kdy to letadlo spadlo. Že? Zapisovač letových údajů, který je, no, jsou dva, že jo, vzadu v ocase letounu, tak ty vypnout nejdou nějak. Mají svůj zdroj, mají všechno, černý skřínky, že, aby lidi věděli, co to je. A tam je všechno, ty letové parametry. Tam bychom se dozvěděli přesně, co se tam dělo, jak se dělo, co se kde vyplo a tak. Jestli opravdu to dělal takhle, tu dekompresi, jestli vypínal ty zdroje. Tam by to všechno bylo nahrané. Od roku 2014 do roku 2017 probíhalo pod vedením australských úřadů největší a nejnákladnější námořní pátrání v dějinách. Byly přitom využívány téměř všechny dostupné prostředky, a to včetně autonomních ponorek. Na základě dat z Inmarsatu a náročných matematických výpočtů bylo v okolí 7. oblouku stanoveno nejpravděpodobnější místo ztroskotání letadla. I přesto, že se pátracím týmům dařilo nalézt předměty o velikosti barelu, tak trosky letu MH370 nalezeny nebyly. Pátrání se na náklady společnosti Ocean Infinity ještě jednou v roce 2018 na několik měsíců obnovilo. Ovšem ani tento pokus nebyl úspěšný. Se slibnou metodou, jak zpětně vypátrat trasu letadla, přišel v roce 2021 britský letecký inženýr Richard Godfrey. Jedná se o využití dat Whisper. Po celém světě jsou stovky rádiových stanic, které se každých několik minut navzájem dotazují, zda jsou dostupná pro vysílání. Každý takový signál, který byl vyslán a přijat 8. března 2014, bylo možné zpětně a velice detailně analyzovat. Letadlo o velikosti Boeingu 777 v oblasti Indického oceánu bylo dost velkým předmětem, který by dokázal ovlivnit a narušit signály Whisper. Výsledky do jisté míry kopírují již dříve zjištěnou trasu letu na jih do Indického oceánu. Přináší ovšem také hodně nových informací. Podle kalkulací měl pilot s letadlem udělat západně od ostrova Sumatra jeden velký okruh. A takovému manévru se říká holding. Holding je zpravidla předepsaný obrazec, ve kterém to letadlo takzvaně vyčkává. Nejčastěji se cestující s holdingem setkají, když letadlo v rámci přiblížení na frekventované letiště musí vyčkávat. Může být, že právě v tom holdingu, v tom vyčkávání letadlo zůstane právě třeba z důvodu počasí. Jedná se o chybu, nebo měl snad pilot nějaké další úmysly s letadlem? Snažil se jakožto únosce s někým vyjednávat? Přemýšlel snad nad tím, co zrovna provedl a zda je ještě cesty zpět? Možný holding západně od Sumatry je teď další záhadou, kterou se zřejmě nikdy nepodaří objasnit. Odborná veřejnost bere práci, kterou Richard Godfrey odvedl, velice vážně. Všechny dokumenty o studii byly předány zainteresovaným vyšetřovatelským úřadům. V australské ATSB ovšem nepovažují jeho práci za dostatečný důkaz k tomu, aby mohlo být pátrání obnoveno. Jedna z dalších zásadních otázek, která je k odhalení MH370 důležitá, je zda se pilot s letadlem pokusil na vodě přistát nebo nechal Boeing 777 do oceánu zřítit. Přistání na vodní hladinu není jednoduchá disciplína. Moderní letadla mají v nouzových postupech popsáno, co se s tím letadlem musí udělat a jakou techniku pilotáže zvolit. Troufám si tvrdit, že i většina pilotů to v rámci výcviku nebo opakovacích výcviků na simulátoru zkouší. Od roku 2015 se postupně na východním pobřeží Afriky a na Madagaskaru dařilo objevovat různé trosky letadla.
Zásadními objevy pro určení, zda letadlo na hladinu přistálo nebo se nekontrolovaně zřítilo, byly části klapek a flaperon. Je to jenom tady tyhle dvě malé plošky přesně za motorem na obou křídlech. Ty se používají jako křídílka pro velké rychlosti, pro lety v cestovní hladině. Čili když sedíte na konci křídla u okýnka a díváte se na to, tak oni se furt hýbou. Oni furt udržují letadlo stabilní a má výchylky na obě strany, není to klapka, že jo. Tak ten se jeden našel a byl identifikován, že tam patří. Takže to letadlo někde v tom moři asi je. Publikované fotografie jednotlivých trosek daly možnost se na tyto důkazy podívat zblízka nejen vyšetřovatelům, ale také všem, kteří se o let MH370 od začátku zajímali. Začalo se tak ve velkém spekulovat, z jakých okolností tyto části dopadly do Indického oceánu. Na tom, co se v posledních vteřinách letu odehrávalo, se ovšem ani odborníci neshodují. Tak tyhle trosky mohly zůstat jak po přistání, nebo po kolmém nárazu do hladiny vody, že? Nebo se to mohlo letadlo rozložit v luftě velkou rychlostí, což asi je největší pravděpodobnost, že on už se potom asi odstranil sám a nechal to spadnout. Asi těžko říct, ten konec se nedá nikde dohledat. Zastánci řízeného přistání do oceánu poukazují na fakt, že flaperon i klapky mají velice specifické poškození, a to v zadní části, která zcela chybí. V případě neřízeného pádu letadla z velké výšky by podobně velký kus letadla neměl mít poškození pouze v zadní části, ale měl by být poničen a zdeformován z více stran. Ve prospěch zastánců přistání na vodu hovoří i fakt, že v místě, kde kapitán Zahari podle vykalkulovaných dat měl s Boeingem 777 přistávat, bylo krátce po východu slunce. A tím pádem i podmínky, kdyby bylo možné se o podobný manévr pokusit. Oceán je strašně velká plocha, ty vlny jsou několika metrový. Tam je to velká loterie, jsou speciální postupy a procedures, jak se sedá na oceán, kde máš sedat na vlnu a tak, to jsou piloti školení. Riskantní manévr a můžeme možná říct, že přistání na řece Hudson bylo spíše výjimkou, která dopadla dobře, a že bychom možná našli spíš víc těch případů, kdy to letadlo vlastně v závěru stejně k nějaké úhoně došlo a neobešlo se to bez obětí na životech. Je dost pravděpodobné, že jakýkoliv pokus o přistání do oceánu by neskončil tak úspěšně jako přistání na řece Hudson v roce 2009, ale vypadal by spíše jako zřícení etiopského Boeingu 767. Letadlo by se mohlo velice snadno rozpadnout na několik velkých částí, a to především kvůli vlnám, které v oceánu mohou dosahovat pro nás jen těžko představitelných výšek. Na druhou stranu, teorie nekontrolovaného zřícení do oceánu je podpořena množstvím vyplavených trosek z různých částí letadla na východním pobřeží Afriky. Také se v tento moment přidávají další analýzy z dostupných dat, které hovoří o velké ztrátě výšky během krátké doby. Následné nepoškození flaperonu nebo klapek je vysvětlováno oddělením od letadla už během strmého pádu z letové hladiny, při kterém letadlo začalo překračovat konstrukční limity. Letadlo letí na autopilota rovně, letí, začne ti docházet palivo. A nedojde ti tak, že vysadí oba motory. Vysadí jeden nejdřív a za nějakou dobu vysadí druhý. Čili jestli vysadí jeden a letadlo začne ztrácet rychlost a začne klonit, autopilot to chvíli drží, ale vypadne polovina napájení, pak vypadne druhý, vypadne všechno a autopilot není. Čili letadlo mělo nějaký impuls do nějakého klonění a začne ztrácet výšku. A tam je právě velká pravděpodobnost, že pokud to někdo neřídil, jako ono se řídit dá, ale pokud to neřídil, tak to letadlo přešlo do nějaký takovýhle polohy kolmo dolů a rozložilo se v ruftu ještě před nárazem do té hladiny. Satelitní data od Inmarsatu přinesla ještě jednu zásadní informaci. Ve chvíli, kdy se letadlo dotklo hladiny oceánu, muselo být již bez paliva. V okamžiku, kdy motory a na ně napojené generátory vypověděly službu z důvodu nedostatku paliva, letadlo bylo na krátký moment bez dodávky elektrické energie. Po vysazení motorů ovšem Boeingu 777 zbývá stále malé množství rezervního paliva na automatické nastartování pomocné jednotky APU. Díky fungujícímu APU tak opět na několik minut nabíhají systémy letadla, a to včetně odeslání zprávy o zapnutí satelitního systému do Inmarsatu.
Možná k překvapení laické veřejnosti je potřeba říct, že i velká a opravdu velkokapacitní dopravní letadla jsou schopná letět bez motoru, ale je to v podstatě v režimu nějakého klouzání, kdy je potřeba neustále mít nějakou dopřednou rychlost. Vzdálenost, kterou letadlo dokáže bez motoru uletět, než se dotkne hladiny oceánu, může být i víc jak 100 námořních mil. Pokud ještě připustíme, že by to bylo kombinováno teda s přistáním na vodní hladinu, byla by to velmi obtížná disciplína, protože prostě to letadlo má významně zhoršené manévrovací charakteristiky. Prostě nemá motory, o které se může opřít. Musí neustále klesat, musí neustále mít nějakou dopřednou rychlost. A veškerý ten rozpočet nebo ta úvaha, kam přistanu, když nemám motory, musí být o to včasnější a o to promyšlenější. Rozdíl v tom, zda letadlo bylo pilotováno až do konce nebo ne, je pak zásadní při výpočtu finálního místa dopadu do oceánu. Od začátku pátrání po zmizelém Boeingu 777 se počítalo pouze s variantou náhlého pádu. A to může být i důvod, proč se letadlo nikdy nenašlo. Do roku 2018, kdy vyšla vyšetřovací zpráva ke zmizení letu MH370 od malajzijských úřadů, bylo oficiálně potvrzeno, že pouze 3 z veškerých nalezených trosek letadla lze skutečně přiřadit ke ztracenému Boeingu 777 registrace 9 Mike, Mike Romeo Oscar. U desítek dalších je pak větší či menší pravděpodobnost, že také pochází ze stejného stroje. Nelze to ovšem říci se 100% jistotou. V prosinci 2023 přišel australský rybář Kit Oliver s velmi překvapivou zprávou. Během jedné ze svých cest za úlovkem narazil v září 2014 na předmět, který připomínal křídlo a byl větší než soukromý letoun. Kus byl natolik velký a těžký, že se ho nepodařilo dostat na palubu. Přes veškeré snahy tohoto rybářského veterána kontaktovat australské úřady se o jeho zjištění nikdo z úředníků nezajímal. A to až doteď, kdy se rozhodl o svém nálezu z roku 2014 hovořit veřejně do médií. Dnes 77-letý rybář v důchodu si je stále jistý, že v ten den před téměř 10 lety viděl křídlo velkého dopravního letadla. Kromě tvrzení Kita Olvra bohužel neexistuje jediný důkaz o tom, že se tak skutečně stalo. Ale pokud ano, znamenalo by to další posun ve zpřesňování místa finálního odpočinku letu MH370. Vyšetřovací úřady a vládní představitelé Malajzie a Austrálie se v posledních letech dostávají pod velkou vlnu kritiky. Nejenže je jim vytýkána dlouhodobá nečinnost při vyšetřování, ale dokonce se objevují informace o velice špatné komunikaci a vyhodnocování této události už během prvních hodin a dní. Postupně vyplouvají na povrch informace o nefunkčních vojenských radarech, nikdy nepředaných spisech o vyšetřovaných cestujících, o pasažérech, kteří byli na letu s odcizenými pasy, nebo nezaplaceném transportu trosek z Afriky. 10 let od zmizení letu si nejen pozůstalí obětí z letu MH370, ale také odborná veřejnost začínají čím dál více uvědomovat, že stav, v jakém vyšetřování je, je tím nejideálnějším pro všechny zapojené úřady a je možné, že v pátrání po MH370 se už nikdy oficiálně nebude pokračovat. A to i přes nedávné vyjádření malajzijského ministra dopravy. That I will do everything possible to get the cabinet's approval to sign a new contract with Ocean Infinity for the search to resume as soon as possible. Aktuálně jedinou reálnou šancí na nalezení vraku Boeingu 777 z letu MH370 je Ocean Infinity. Má to ovšem jeden háček. Společnost dostane zaplaceno pouze za předpokladu, že najde trosky letadla. Přestože jsou na stole nové a velice relevantní důkazy v podobě Whisper metody, vyplavených trosek a zahlédnutí křídla letadla, tak financování pátrací akce ze strany malajské vlády je velice nepravděpodobné. Po všech odhalených pochybeních je potřeba si položit otázku, zda se oficiální úřady a vyšetřovatelé nebojí, že by případné nalezení trosek letadla a zapisovačů letových údajů snad odkrylo ještě něco mnohem zásadnějšího, co by veřejnost neměla vědět. Ztráta letu MH370 poukázala na slabá místa v civilní letecké dopravě. Stejně jak si před 11. září 2001 nikdo nedokázal představit, že by kdy mohla být civilní letadla využita k teroristickým útokům na věže Světového obchodního centra v New Yorku, tak si nikdo nedovedl před 8. březnem 2014 představit, že by mohl být proveden takto sofistikovaný únos letadla do Indického oceánu.
někam ho dovést, konspirace, jako všechno k tomu bylo, že tam byli nějací cestující, kteří neměli do Číny doletět, já nevím co, proč ti Malajci neposlali stíhačky, protože měli instrukce, aby to nedělali. Já myslím, že bychom se dozvěděli hodně věcí a divili bychom se, kdybychom našli ty letový zapisovače, co to bylo, co se dělo opravdu, co by nás někam nasměrovalo. Že zatím jsou to všechno spekulace. Mělo by se hledat. Mělo by se hledat a myslím si, že těch otázek a úvah, spekulací je takové množství, že by to bylo v každém případě žádoucí. Právě proto, že by se třeba některé ty věci konečně uzavřely, nebo některé ty úplně nejbláznivější teorie by se možná vyvrátily. Z pohledu profesionálů v oboru věřím, že ty vynaložené prostředky, které stojí takové hledání v té rozsáhlé oblasti, nestojí za to, aby se aktivně hledali, protože ten benefit, který může přinést fakt, že se najde a odhalí se příčina, nestojí za tu vynaloženou cenu. Na druhou stranu z lidského pohledu, z pohledu těch rodin 239 lidí, kteří byli na palubě letu 370, tak samozřejmě člověk empaticky soucítí a chápe, že potřebují, aby se to objasnilo, aby se našly ostatky, aby se našly ty trosky. Stejně tak, jak byly během hledání letu MH370 nalezeny vraky dvou lodí z 19. století, tak je téměř jisté, že i zbytky letounu, který letěl na letu MH370 z Kuala Lumpur do Pekingu, budou jednou někde také nalezeny. Bez nich se totiž nikdy nedozvíme, kdo skutečně stál za únosem. Byl to kapitán, první důstojník nebo někdo třetí? Co se stalo s cestujícími a posádkou a jaký byl jejich osud? A věděli vůbec o tom, že byl jejich let unesen? Po 10 letech můžeme s jistotou říci jen to, že let MH370 byl z původní trasy odkloněn někým, kdo se velice dobře vyznal v systémech letadla a oblastech, přes které letěl. Vypnutí zásadních komunikačních systémů nad Jihočínským mořem a pokračování dalších 6 hodin přes Penang, Malacký průliv až do Indického oceánu, kde nakonec let MH370 zmizel, nebyla náhoda, omyl ani technická závada. Co pravděpodobně i přes nalezení vraku letadla a zapisovačů letových údajů už nikdy nezjistíme, je proč měl let MH370 zmizet beze stopy. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.99. 99 Malaysian 370.